Následující rozhovor mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Staňte se členy našeho kmene i vy. Jděte na www.dvtv.cz a získejte videa v plné délce, podcasty, elektronický časopis a řadu dalších bonusů. Děkujeme. 40 syrských sirotků, které Česká republika nedokázala přijmout. Romské děti z Ukrajiny spící na dlažbě hlavního nádraží v Praze a lhostejnost politiků a společnosti. Nový dokument More Miko mapuje 5 let snažení řidiče kamionu a také aktivisty Jaroslava Mika, kterého teď vítám v DVTV. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Jste víc aktivista nebo řidič? To neumím posoudit, asi víc řidič. Asi víc řidič. Dneska jste řidič? Dneska jsem řidič a většinu času jsem řidič. Když jsem viděl vlastně vaši asi snahu, nebo spíš ten aktivistický prvek, shrnutý do 70 minut toho filmu, tak by mě zajímalo, když vy jste to viděl, takhle shrnuté, tak co vám běželo hlavou při těch závěrečných záběrech a titulcích? Tak říkal jsem si, že možná spousta lidí si bude myslet, že to celé byla marnost. A já si myslím, že to marnost nebyla, a to ze dvou důvodů. Jeden ten důvod je to, že se nám povedlo strašně tu dlouhou dobu vlastně to téma udržet ve veřejném prostoru. Takže ty politici byli pod nějakým tlakem a museli se nějakým způsobem zodpovídat, bo jim to nepříjemný a spousta lidí vlastně nad tím mohla přemýšlet. Dál se vlastně povedlo dostat dohromady 250 českých rodin, náhradních rodin, pěstounů, kteří se chtěli těch dětí ujmout. Z nich některý prošli tím speciálním školením pěstounů. A posléze, když tohle padlo, tak si vzali spousta z nich děti z dětských domovů a podobně. Takže to bylo něco jakoby pozitivního na té celé snaze. Že to nebyla marnost? Ne, a ještě třetí věc, to je to, hodně ta podstatná, která se tady jako úplně jako moc o tom nemluví. My jsme vlastně, jak jsme čekali na tu novou řeckou vládu, tak a furt jako ten Hamáček se vymlouval, že mu ta řecká vláda neodpovídá, tak my jsme potom vlastně požádali, jestli by nemohli apelovat na všechny ministry vnitra v rámci Evropské unie, protože Dublinská úmluva je o tom, že o tom rozhoduje ministerstvo vnitra. A povedlo se vlastně i za dobu covidu v těch největších vlnách rozjet ten přesídlovací program a několik tisíc dětí takhle dostali možnost žít v nových domově na v západní Evropě, takže i z téhle perspektivy je to dobrý. Já samozřejmě nemůžu tvrdit, jestli by to řecká strana neudělala i bez našeho apelu, ale má to nějakou souvislost. No, jasně, chápu. Tak dobře, když jako se potom díváte na ty titulky, říkáte si, nebyla to marnost, jste hrdej? To není to správné slovo hrdé. Já myslím, že mám být jako na co hrdé. Já spíš takový zádosti učinění, že to právě úplná marnost nebyla, ale mrzelo mě trošku, že v tom filmu ty lidi vlastně mě pak potvrzovali, když jsem měl nějakou zpětnou vazbu od těch lidí, co to viděli, tak spousta lidí mi řeklo, že to vlastně byla marnost. Jakože je to dobře, že jsem to dělal, ale že to vlastně byla marnost a to já si fakt nemyslím. Má ten film nebo ten příběh, vlastně, který ten film představuje, má to jako ty dobré, ty kladné hrdiny a padouchy? Dalo by se takhle krásně zjednodušit. Že já ale ono ten... to vlastně možná nemusí být takhle jednoduché, to je otázka. Ono to tak jednoduchý není, já samozřejmě nechci tady posuzovat, kdo je hodný a kdo je padouch. Byste hodný nebo padouch? Tak já jsem se od začátku hlavně přál, pak jsem se toho strašně bál, aby mě pane režisér kvapil, jako nevytvořil jako nějakého umělého kladného hrdiny, abych tam prostě byl nepřirozený, tak to se snad povedlo tak, že tam jako uměle nevypadám. Ale samozřejmě dalo by se říct, že tam jsou padouši. Jo? Takže třeba pan premiér Babiš je pro mě padouch, pan Hamáček je pro mě padouch, protože jsem daleko víc viděl ty zákulisní věci, viděl jsem, v čem oni lžou. A vlastně od toho to bylo smutnější, že jsem věděl, že oni chápou, že ty děti jsou v nějakých strašných podmínkách, že by potřebovali pomoc. Takže to nebylo tak, že by to nechápali, ale oni prostě upřednostnili nějaké svoje politické body, nebo tak si to aspoň vykalkulovali a to je pro mě hrozný. A když se vrátím jakoby potom k té části toho druhého filmu, když nastoupila ta nová vláda, tam si třeba myslím, že pan Rakušan není padou, myslím si, že to je slušný člověk, ale chybí mu odvaha a mě strašně mrzí, že lidé vůbec obecně, kteří mají ambici stát se ministry, že jim chybí prostě ta odvaha. Abychom si to vlastně, nebo abychom pro mě si to vysvětlili, tak když mluvíte Andreji Babišovi, tak je to o době, kdy byl předsedou vlády, o
panu Hamáčkovi, tak to bylo v době, kdy byl ministr vnitra, ano. A u nové vlády o Vítu Rakušovny, který je ministrem vnitra. Protože pod tyhle rezorty vlastně spadá otázka, jestli Česko v těch uplynulých letech, kdy se o tom mluvilo, prostě přijme nějaké děti, které to potřebovaly ze Sýrie, která je zmítaná válkou a tak dále. Ještě jedna věc, jako ono se taková mediální nálepka, že se začalo říkat 40 syrských sirotků. Jo. Proto já říkám... Ne, my jsme nikdy neusilovali jenom o syrské děti, my jsme usilovali i o jako děti obecně, které byly v Řecku a byly z různých zemí, ale byly bez doprovodu. No a není... Dobře, tak říkáte, že jste byl asi pravděpodobně zklamán tím, jak jednali zástupci té vlády před posledními volbami, ale potom přišla nová vláda. A ono se nic moc nezměnilo. Dokonce vlastně nic se nezměnilo. No dobře, změnilo se takhle. U Babiše... ta moje otázka vlastně, jestli jste nebyl zklamán tím, když přišla nová vláda. Byl jsem zklamán, samozřejmě jsem byl zklamán, ale byl jsem zklamaný tou neodvahou. Mm-hmm. Když to u toho Babiše, u toho Hamáčka jsem byl vyloženě jako znechucený. Tam je ten jako trošku rozdíl, jo. Takže jako z Rakušana jsem nebyl znechucený, byl jsem spíš jako zklamaný z té jeho neodvahy a to, jak v té otázce přijetí těch dětí, protože on a priori neřekl, já ty děti nepřijmu. On to jenom jako by chtěl přenést na mě a řekl jako v vozovkách, až to Jardo oběhná, všechny ty ministry ve vládě a budeš mít ten souhlas, tak mi zavolej a s tím přijdu na úřad vlády. A tom jsem viděl tu neodvahu, že on, proč by řidič kamionu měl obíhat řidiče, ministry vlády. Tohle to prostě bylo úplně, jakoby, mohl si to vzít za svoje a